Jedna, dva, tři, zkouška, funguje to? Bohužel Jonáš Kober dneska neuspěl ve vojbách, ve volbách a zvítězil Matěj. Je to smutné. Jonáš Kober kandiduje do školské rady poprvé. Myslím si ale, že je plnohodnotným a dost velkým soupeřem ostatních kandidátů. Orientuje se v problémech školy. No ano, mám to tady zaznamenané. Mám to tady, ale jak jsi si to představoval? No takhle, 20 milionů pro školu, ano. No tak s tím souhlasím, jistě. U studentů je oblíben. Chtěl bych vám jenom něco říct o Jonášovi Kobrovi. Je to vlastně můj spolužák z nižšího ročníku, chodí o rok níž. Jsme na huti, jak vidíte, to prostředí je krásný, Jonášovi to docela jde. Má výborné organizační schopnosti, to ostatně potom můžete se podívat. Je fakt dobrý a volte ho. Nelíbí se vám špinavé praktiky mého opozičního kandidáta? Volte eleganci a čistotu. Jestliže mě zvolíte, zavedu po celé škole automaty na pivo. Budeme mít i točené pivo. Tohle vás baví dělat každý den. Ekologická řešení mi nejsou cizí. Vedení školy je jako hlavolam. Jakmile ale víte, jak na něj, je to snadné. Vaše skřínka, váš domov. Je čas zamíst před vlastním prahem. Já jim to pokrok. Chtěla bych mu popřát do jeho budoucí politické kariéry mnoho úspěchů a zakončím volte číslo 2. Volte číslo 2.